tom draftu ty 4 dny, když náš ten generální manažer přivez do Pittsburghu, jak jsem se tam šel a tam některý hráči trénovali, jo. Přišel jsem tam do kabiny a najednou vylez na mě takový obr, jo. Ten rváč, ten největší rváč. To kolik má? Má 2,10 m, jo. 140 kg má. Takže to bylo hrozně, jsem říkal, tady nemůžu v životě hrát NHL, ale jestli takovýhle jsou všichni, tak nemůžu hrát, jo. No a potom mi řekli, že to je ten největší, že to jsou ty rváči, jo, takže takový nejsou všichni, tak jsem se uklidnil. To byl jako největší zážitek, jsem byl tak. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje! Jsme olympijští vítězové! Co je podle vás symbolem Ameriky? Žvýkačka, americká žvýkačka. Když mám hlad, utrhnu si malý kousek. A když se potřebuji soustředit, utrhnu si větší. Vypadáš jako šťastný člověk. Cítíš se šťastný? No, jsem pořád šťastný. Já jsem šťastný. Jaromíru Jágrovi za zásluhy o stát v oblasti sportu.